No. 49, nejvyšší čas se zašít. Tak, kde budeme bránit? Tady. Ups. Já jsem tady udělal pokusný blok, jestli ho rozbijou nebo ne ty zombíci, ten dřevěný. Jo. Je hustý, co? Jsem ty dveře zamknul, kurva, jak ty se otevřel. Vem si do toho. To teď je nemůžu otevřít já. To mám ty pátky, nebo co? Vem si ty repárovací věci, jo, do ruky. A já mám stejně jako kamennou sekeru, jako. OK, tak dobře, tak jako repárovat budu já, OK. Antibiotika, painkiller. Jako OK, jako hodím si to do inventory, za to nic nedám. Ne? Nebo to mám dát radši tobě? Ne, dobrý, já si to... Jenom jediný co, tak si dej pozor, ať neklepneš na beton, ocel poznáš, ne? Ocel je ten plech perforovaný. No. A když klepneš na beton, tak z toho vyhodíš prostě spoustu ocele a upgradeneš to, takže není potřeba prostě... Jako na beton můžeš klepat, ale musíš vyhodit do truhly ten stýl. Ale to by nešlo, ne? Když by byla načatá, když by byla... To je úplně jedno, jo takhle, když by byla načatá... Tak to podle mě nejde upgradenout. Jenže to nestihneš o to jedno kliknutí a dáš tam do půlky, jo, to je prostě... A nebo můžeš udělat to, že já budu upgradeovat ocel, teda repárovat a ty si vem jenom cement. No, můžu, no. A budeš opravovat... Ale... Vymkni ty dveře, já je nemůžu otevřít. Tak když víš co, já nevím, jestli možná neměl zamknout, abych je omylem neotevřel, vole. Jako ty přední to by bylo blbý, no. Já to zamknu, abys neměl nějaký cukání utíct. Abych nemohl utéct, vole, kdyby něco, kdyby šlo do tvýho. You are not locked with us, you are locked with me, nebo jak to je nějaký takový to. Krumpáč dám do piče, to nepotřebuju. Jo, kladivo potřebuju, repérovací. Tak a mílíčko. Mám jako sekiru, no, ale to prostě je pomalý. Uvidíme, no. A to budu mastit tou brokovnicí. Já jsem udělal to, že jsem si do té druhé slabší brokovnice, tak jsem si tam dal ten mod, že to preventuje healování těm zombikům. Tak mám 700 nábojů. Máš repair kit na ruce? Jo. Tady je druhý L. To rozbitý. Tam dal já, ale... No nic, jo, ještě máš pipe bomby. Naber si do inventáře hafo pipe bomb. Jo, dal jsem si je. Ty pipe bomby jsou relativně levný na výrobu, takže... No, jídlo pití máš v ruce, takže já myslím, že jsme covered. Když tak se domluvíme, že třeba ty budeš píchat, já budu házet pipe bomby, nebo se prohodíme, ať neházíme zbytečně oba. Já budu asi hlavně píchat a když to nebudem stíhat, tak budu střílet. Jo. No je to blbý, když tam je třeba nějaký takový ten nízký, jo, tak ono se ti blbě trefuje, když on je pod těma dveřma. Základ je, abys to prostě neprasil moc do těch dveří, jo.
No jasně. Now the fucking time. Kde jsou? Oni začnou kouknout do té díry, ne? Oni začnou padat podle mě ze zhora z té džoury. A jo, to jde vidět. Co to je za zvuk? Marching sound. Kavalerie už je na cestě. No a ještě bacha, aby nás někde nebrýčli, jo, to taky občas... No... To by bylo nepříjemný, jo. Jsou tady. Ale džourou nepřiletěl. Tamhle jo. Nech se zmást tím zvukem, když střelíš do té stěny, tak to udělá takový ten Tamhle zvuk. jo. Doufám, že jich bude víc, tak vlastně ani nepíchnu, když budeš střílet. Jo, tak to je jenom takový úvod, ne? Hlavní várka jde o půlnoci. Hlavní várka nám mrdá bázi. To Jak ne. chcete, vole. Ale zelený. Zelený. Přitvrzujou, vole. Další zelený. Vyšla, vole, stamina. Že nemám staminu, co to je, jo. Já se budu muset střílet, vole. To má nějaký kosmonaut tenhle. To je dobrý, že já vlastně se musel popocházet. Takhle jak střílíme oba, tak když popojdou k tobě, tak já jsem ho blbě trefoval. Víš co? Takhle máme křížovou palbu, že dostávají prostě sobou. Já tady nemusím tak... Fair, no, učiním. Já nemusím tak trápovat. Ještě jak spadnou, tak se krásně trefují do té hedky, ne? To jo. Biker. To demolition. To byl demolition. Podle mě furt žije. Bacha, vybuchne asi. Nevybouknu, no. A jsem ho To sejmul. byl teda demolition. Byl no, to byl takový velký. Mám 14 skill pointů, to se bude nakupovat. Sakra, netrefil. Tady trefil traderův barák. To byl zelený jumper, ne? To ještě žije, musí double tap. Ty vole, shooter spadl. Viděl jsi to? Asi jo no, tak oni podle mě se kopou možná někde. Nebo si to právě ucpali, jo. Nemáme něco na střeše, občas mrkně jako... Ať bys kontrolu, jestli máš... Tam padá nějaký máš. Ale jako víceméně všechno 100%, jo, to jsou... Takhle čekuju. Tak je půlnoc a zatím teda já jsem jich tady měl mnohem víc, když jsem byl sám. To už padá. To tak rychle nestřílel, tak když se ti hromadili jako. To jako Jsou drsnější. Tak já nemám takový skill na té brokačce asi teďka taky.
Padají šutry, ty, oni se pročupávají. To jo, no, pak padají šutry. Prokopou na hlavu, to bude prdel, ty. Jo, kopou, tamhle kopou nějaký zelený. To je velký. No, se zkoupil ty dveře, ale to musí být. Jo, dveře jsou docela načatý. Ale já jsem tu pipe bombu zapomněl v ruce, ne? Tam hořel doutnáč. To bouchlo. Já nevím, já jsem jako nestihl sledovat, ale pak uvidím, já to nahrávám, takže... Jo, už lezou z větší ty díry, oni se fakt prokopali. Zbraň. S tím padáním to je jak střílet, to je fish in the barrel, ne? Tak je hovná do hajzlu, to. Hele, tenhle možná proles, ne? Tak spadl divně. To by bylo dementní, kdyby když poletí, kdyby propadl tou střechou. Ty vole. Kdyby se prokopali díru přímo nad nás, to propadá v ličí. To by byl rychlej konec. Já doufám, že tou střechou... Já bych to měl prýt, co to zavřít, jo. Já nejde, že tou střechou jde propadnout, podle mě nejde. Tak normálně ne, ale to je nějaký jako collision prostě. Jau. Tam mě někdo plival asi ze zhora, podle mě. Aha. To prolítlo. Já jsem neviděl žádným plivačkem. No, on plival na tu síť nad náma, na ten mesh a něco spadlo na mě, podle mě. Máme za to 3 hodiny a 2 před sebou, pohoda. To je divný zvuky, no. Ale kdyby nastal breach, tak se zavře mezi ty dvoje dveře, jo. Jako panik. Okay. No ne, tak to je nejbezpečnější řešení, jo, zavřít se do té klece. No jasně. Kdyby byl alarm, tak prostě... No, oni by nás asi domrdali, jo. Já nevím, jestli by to šlo, jo. Asi by dávali nějak... To schválně? No, to jsem otevřel schválně. Jsou ty mrtky třeba. Oni se furt kopou, podle mě, proto jim to tak trvá. Uvidíme, to pak když půjdeme nahoru ráno, tak uvidíš ten těch děr, co tam bude vykopaný, podle mě v tom poli. No jo, tam je něco zelený, no pak jo. Teďka to bude ještě zajímavý. On se podle mě vysype nějaká hlavní horda s těma boomerama. A jestli se nám začnou odpalovat na střeše, tak máme problém, že to je jenom beton, ta střecha. No říkám, worst case je, že se zavřeme tady mezi ty dveře a vyprasíme to z toho, no. No podle mě nešlo, oni se to otvírají dovnitř. To je úplně v pohodě, tak to pojď vyzkoušet. No. Vlez tam. Jo, dobře. Právě oni by nás domrdali tady těma dírama. Jo, to jo. Demolition, demolition.
86% mají dveře. Začíná padat pořádně. Já podle mě dostávám jako debit z těch bomb. %. No. Jako kdyby sem naskákalo 10 demolisherů, tak ty dveře asi povolej teda. Dělat pajku ani. Musíš je zapálit. Pravým zapaluješ, levým hodíš. Aha. Okej, to mnohé vysvětluje. Červen, co do mě mrdá. Aha, už jsem na tam nahl. Jak neumím vyhodit z toho okna ven. Vždycky se neleze na parapetu. Tohle má vypadat dohodně dělat. Ty vole. Ježiš, lidi jsou tlustý prace. To je ten idiot, který to tam rozbíjí ze spoda. To jsem ty kontaktní granáty házel. Ten kopně. Aha, tak jsem to zabil granátem. Co to je? Tak Charlie, jsi tam sám, já jsem to zabil granátem. Pojďme dovnitř. Pojďme dovnitř. Super. Tak já pak zůstal, ale nějak se propadl už. No ty vole. Jako double dveře. Jo, tady to musíme opravit, kurva. Ale pojďme to tady opravit, já to budu opravovat nějak hodinu. Jo. Ale pojď těm dveřím. Tady to bouraj. Pojď těm dveřím. Ať ti chodí a nám nebourají tu stěnu.
Musíme tam fajtku nějak. Ale já si teda vezmu fajtku a ne ten granát, ten tam je. Tyhle, ty jsem dostal damage trochu. A to už je jenom konec hordy, no ale... Oni chodili docela dlouho, jo, to si pamatuju. Tam je totiž nějaký pizduch a on tam prostě hrabe do té zdi. Ale já zkusím pokus. Ten dron se tě automaticky healuje, když je průšvih, jo. To vůbec nevším, jsem to by hrozně nepaní. Baka. Já jsem chtěl prohodit bombu tím. Nechceš to jít omrknout venku a zabít toho, co tady hrabe vlevo do Budu, no, budu. Jau. Bacha, ale opatrně. Ještě to neotýrejme. Vždycky zavři jedny dveře, otevři druhý dveře, jo, ne že budou obě roztapený. Hold up. Down. To jsem tím prošel zase. Nějak zaseklo, kurva. Já bych nechci dívej, včera. Rather safe. Ano. Dobrý. Mám pár podnětů k zlepšení. A myslím si, že to je cajk. Já udělám totiž ty pipebombový schozy do stran taky. Kdyby nám tam někdo prostě vrtal, víš co? 14 jenom batohů, minule jsme měli dohromady 25 nebo 24. No já hele nevím, jestli dáči přežijeme jako tady v tomhle. Já se musím vzít repair tool, každopádně. Tu sekerou vůbec nešlo opravovat. Ale ty batohy jsem zase otevřel, jo, takže to můžeš pobrat. Jo. Já to tady ještě teďka opravím. A víš co, tam jde o to, že není monster, který by ti one-shotlo 10 000 železnou stěnu.
to ne. A ve chvíli, kdy já budu opravovat a ty budeš dělat damage, tak prostě nemůžou projít, jo. Otázka je, kolik bys potřeboval oceli, jako, na to taky. Bys nemusel mít jako 10 000 inventory. Oni tady vykopali úplně novou jeskyni, přímo nad náma. Tím jsem mimochodem propad asi. Já jsem jako neměl v plánu sem jít. Já jsem sem propad. Nějak, záhadně. Jsem se nezrakvil, to je zajímavý. To jo, no, podle mě jako, ne, víš, proč ses nezrakvil, protože máš ten dead status, který ti takovou tu... Jo, možná jo, no. Tak možná tě to chrání před jako další smrtí, nebo tak něco. Já jsem se prostě snažil proběhnout té druhé bázi, kde by byl asi safe, i bez zbraně. A jednou jsem prostě byl u tebe dole. No, já jsem musel propadnout tady tou děurou. Protože ono bylo hodně hovno vidět. No ale jako bylo to úplně safe podle mě. A podívej se, ten blok, tady jsem udělal z překličky blok a na něj ani nehrábli. No, jasně no. Tam si klidně můžu postavit prostě něco... whatever. Takže za mě... Ještě pár hord a oni to tady úplně vyhrabou, jako. Tyjo, pěkně to probourali, takový tunely. No, tak ty kopou slušně, tyjo. Ale bych se do toho chtěl nějak spustit a prozkoumat to, ale nějak bezpečně. No, tyjo, jakože ty horní střešní panely dostali docela kotel. Jo, fakt? Ty betonový, no, ty kostky. Jenže podle mě to je ta front kostka. To jsou ty podle mě front kostky, kde bouchají ty pipe bomby. Jo, takhle. Jo, že tam prostě to má třeba 50%, jedna byla skoro mrtvá. Oni by s těma stromama, tady celá ta druhá báze, ty zadělal tu díru. Jakou? Ty zadělal tu díru. No tak to oddělej, ježíš, tak to nebylo potřeba. No a já jsem tam běžel po tom, co jsem zdechnul. Zmátl mě ten les, samozřejmě, vůbec jsem nevěděl, kde jsem. Jsem ti říkal, že jsem vysázel dubovou alej. A nějakým řízením osudu jsem se propadl přímo před dveře, tyjo. Já jsem si myslel, že je konec, ne? A najednou ty ses tady objevil prostě middle of nowhere, nahatej. Nahatej, ty vole. Tam spadl prostě do konce. Musím pak podívat na to video, ty vole. Začal si řvát, odemkni, ty vole. Ale... Každopádně kontaktní granát nic moc, ty vole. Podle mě fungoval výborně, akorát se to musíš naučit házet. Ten fígl no, je... No, jenom že on tam občas prostě vleze zombík a zastaví to. Ten fígl je, že ty to musíš podržet a o to hodíš dál, jo. Pojďme si udělat tutoriál, jak se hází granáty. No to už jsem zjistil, no. Já jsem tu pipe bombu taky vždycky hodil jenom na ten rantle, ale pak jsem zjistil, že vlastně ji musím podržet, aby trošku letěla za roh. No jasně. Jo, dobrý. Jakože trošku to tady je prokopaný. Tady hlavně touhle dírou, no, to tady kopali. A oni zase jako nemají tolik možností jak kopat, ten trader je prostě omezí na tu danou lokalitu. Jo. Ještě teda pár podmětů na upgrade, já tady udělám granátový schozy do těch stran. Já myslím, že to není potřeba, protože právě když to hodíš hodně, ono se to tam odrazí, jako. Jakože v obuzár prostě hodíš to o stěnu a... No. OK, jo, dobře no. Ale jako dozadu to neumíme hodit granát. Nevím no, ta střecha je podle mě úplně v pohodě. Jediný, co dostalo damage, tak je ta přední řada té střechy, kterou já udělám teďka v železe. Protože to vlastně bude... Tam je to ta fasáda, no, tam to prostě kupuje ty granáty, všechny pipe bomby a tak. Takže to je asi dobrý udělat v železe. Ale jinak podle mě dobrý, no. Pak ještě udělám vlastně asi spodní řadu, protože tam, když tam jde ten hrabáč, jo, tak to je nepříjemný. On tam byl nějak zaseklej, že byl jako nízký. Ta zadní stěna je úplně netknutá.
Jo, no tak si to safe. No. Já stejně výhledově, až to natěžím, tak prostě tu kostku dělám celou ze železa, jo, to zas... Vybral ty zbývající batohy? Jo, vybral jsem to, no. Ani jsem si nedal kafe a já jsem zapomněl hodit ty molotovy, ježiš. Ještě jsem si je nachystal. Stejně vůbec, jo. Jako co neumíme, tak je hodit granát na střechu, ale to se dá prostrčit tím... To se dá prostřelit tím kalašnikovem, no, ta střecha. Je potřeba vyrobit nějaký náboje. Jo. Já jsem měl full auto skoro. Divný, že vypadlo tak málo batohů, kurník. Já totiž nevím, mně přišlo, že když to dáváš tou pipe bombou, tak možná jich padá míň, ale nevím. Jestli to je jenom domněnka. To by byla hnusnej číst, jo. Napadla fan vychytávka. To by se chtěl čízovat, jo. Ne, že kdybych chtěl vyčízovat tebe, ne? Ne. Tak udělám to, že já už mám štětec a umím barvit. Takže že bych ti udělal betonovou věž, ale byla by ze dřeva, jenom by to bylo nabarvený jako beton. No, to by bylo fun. Tak to jsi neměl prozrazovat. To už nestihnem, ale ta představa, že žiješ, že jsi betonový věži. On přijde a jednou ráno to rozbije. A to jde, jo, jakože bys dřevo nabarvil na beton, jo. Jo. Tak prostě... jo, tak to je hnus. Já jsem to teď omylem, jak to tady barvím, tak jsem omylem nabarvil betonový blok jako na železo. A na to je potřeba si dávat pozor, no, aby člověk pak to nesplet. Je potřeba nějaký repair kity. Jo, toho je potřeba spoustu, no.
No nic, já myslím, že báze obstála na výbornou. No jo.